Jak by měl vypadat reel, aby zaujal a předával hodnotu vašemu potenciálnímu zákazníkovi? Pojďme se na to podívat. Nutností číslo jedna je, aby měl název, aby měl takzvaný háček neboli anglický hook, to znamená, aby člověk, který scrolluje tím vaším feedem, měl vůbec chuť se dovnitř podívat, o čem to je. Tady konkrétně ten háček je, na čem si zakládám. Takže tady vidíme celý feed a teďka vlastně v tom reelu, který je sestavený z fotek, díky tady těm nálepkám a těm textům vlastně toho klienta provázíme od začátku do konce tím procesem toho focení, jak to ta fotografka dělá, proč to tak dělá. A teďka my si to pustíme ještě jednou dokola. Tak, tady zase vidíme znovu celý feed a teďka mluví se tam, kde se to dělá, koho fotí, jakým způsobem fotí, jak to má promyšlené ta fotografka, co všechno má promyšlené, co nabízí, spolupracuje s vizážistkou a jakým způsobem ona s váma pracuje. A na konci je výzva k akci, to proto, aby ten divák vlastně věděl, co má udělat, protože pokud mu to neřeknete, on neudělá nic, takže tohle mu řekněte. Jo, takže tímhletím způsobem by ten reel měl být sestavený. To znamená hook, nějaký nadpis, který toho klienta donutí se podívat a potom ho provést pomocí textu celým reelem.